Čo za díl, já vás vítám u mého dalšího videa. Jo. To je další díl naší série. Já zapnu server a já jsem vám chtěl říct, že můj server bude už zaplý 24/7, to je neomezená věc. Některé to viděl, některé já ne, tak já stopním server, já stopním video a idem zapnout server, takže čus. Tak čus, jsem zpět a to je, já stopním, to je můj server, já nevím, co jsem dále zkusit znovu. Yes! Jde to, vole, jde to. Takže jestli chcete připojit, tak máte a dám vám v popisku videa IP. Jo. A zakrát nemám mám. Jdeme pryč, vole. Někde si uděláme nepomůžu, určitě to přijděte, ne, musím být v vodě. Bum! Zabijte ho! Rychle. Bum. Zabijte ho. Takže můžeme tu udělat prakticky všechno. Ty jsi tak těžký. Vypadni tam, vole. Pojď. Je. Jsou tam. A já si udělám tu někde dům, takže já to chvíli stopním, zatím čus. Takže, jdeme si natěžit dřevo. To nemám. Nemám jídlo. Ale to budu potřebovat. Něco zapínout nebo něco jiného. Yes. Dostali jsme nějaký achievement, jo. Takže jednou se chtěl říct, že když dostaneme 50 odbratil, tak se odhalím, jo. Udělám video samostatné, ale je to na vás, když nedáme, tak nedáme nic. Jo. Takže když dáme, tak máte se na to řešit, ale když ne, tak nic. Ale něco vám chci říct, že Erik, nevím, jestli jste ho je odhalený, tak já ho odhalím. A já jsem tě našel, takže tohle není sférový souboj, ale. Nemám, zákon tady nic. Jo. Čus, Šma zabij. Daj pecku. Bum! A jdeme si jenom natěžit písek. Bo ho budeme potřebovat, ale velmi. Okay. Svou rychle beru, co budu potřebovat. What the fuck? Chtěl jsem ho podkopat. Já si ho sledím. Musíme vybrat místo, kde ho potřebujeme, takže je to sakra těžké. 61. Takže nič. Tak já chvíli stopním, abyste to nemali těžké, takže čas. Takže já stavím jako blesk. Hej, vytěžcát, vole. Já ten mám rád Minecraft, ale zároveň ne. Jakoby velmi těžko se tu pracuje. Nebo to se napíše. Musím si znát, že zase.
Takže dajte odber a like, jo, to by ste mi mohli dať. A ja urobím v reálnom životu nejaké stretnutie s Romanom alebo Erikou, lebo kto by nevedel, tak ja bydlím na Slovensku a Roman bydlí v Česku, jo, a Erik, no, oni sú bratia, jo, a on bydlí dosť ďaleko od neho, jo. Neviem, ale asi, myslím si, že je ďaleko asi 5-6, neviem koľko, asi 10 metrov. Ale, yes. Počkaj, si najem, neviem, okay. A napíšte mi dole do komentáře, jak se v tom dává mody. Nevím. Mám 60 štuk. To se narozmažuje velmi dlouho rychle. Kde to je extra? Kamera. No to yes. Hej. Tam jako blbé zaletnič. A? To je divné. Ale jako fakt divné, jo. Já chvíli stupím. Tak čus lidi, no, stal se mi takový problém, jo. Vybuchl creeper, tu zastavil jsem to, lebo mal jsem dostatek penězí, už nemám nič. Jo, ale to nevadí, jo. Ale, čo som zistil, že poďme sa v dalším dílu, takže jestli tu chceš byť, tak daj odber a like. Zatím čus, vole.